Tady platí právo, ne šaria! Nechceme legitimizovat neustále porušování lidských práv. Nechceme obchodovat se zemí, která v ateistech vidí teroristy. Nechceme tady kapitál ze země, kde jsou zahraniční dělníci zneužívání a týrání jako bezprávní otroci. Nechceme další vztahy se zemí, která nerespektuje práva zahraničních pracovníků. Nechceme vztahy se zemí, která diskriminuje ženy. Nechceme další vztahy se zemí, která má práva jenom pro muslimy. Nechceme obchodovat se zemí, kde je kriminalizován ateismus nebo odpadnutí od islámu. Nechceme obchodovat se zemí, která kriminalizuje občany jenom za obhajobu lidských práv. Nechceme, abychom obchodovali se zemí, která zavírá lidi pod záminkou rouhání se a urážky víry. Nechceme další vztahy se zemí,